Tak zdravím všechny u tohoto videa, všechny moje příznivce. Děkuji vám za přízeň u sledování. A jdeme teda to. Já jsem minule dělal mega unboxing za nějaký 16 700. Už to tady mám zapojené. Jde mi ze solárního panelu ze střechy. Jdu, takto jsem si koupil kabely i s koncovkou a tady mám vlastně na pistič i na plus i na minus. Ještě mi tady chybí chranička, tady je ten daný solár, kvůli vyrábí teď málo, protože mám baterku 100%. V baterce jsem dal i regulátor na větrnou elektrárnu, kterou mám taky na druhým, tady to akorát musím ještě prostě doizolovat. Tady se koukám, že mám otevřené draty, tady tam ty bužírky dám zatahovací. Dal jsem tady normálně akorát kabely, co jsou na 220, mám jistotu, jinak to už tady je starý okruh. Vlastně nevidět, tady to je na tu lampičku, na starou autobaterii ukážu, prodlužka. Tady změníče napětí, hned můžu nabíjet. Dále, co tady máme, tak je starý měníč napětí autobaterie, je tu trošku kabel bordel. A tady je vlastně, toto je jsou změníče, tady mám ten měníč napětí, 1,5 kW. Má to dvě zasuvky, jak jsem ukazoval, USB port, vedou tady plus minus, klasický černý, bylo to šroubovací, tady jsem si vyrobil vlastně dva plusové, jeden do regulatoru na solár a druhý je do regulatoru na větraník. Ono by mělo být asi regulator nějaký kombinovaný, jsem dokonce viděl výkresu na ten větraník, akorát mám takhle, tak snad měly by ty regulátory o sobě vědět, že můžu to dělat bordel, když oni detekují, jaká je asi kapacita baterie, tak za to nebude velký problém, když tak mě opravte a nějak tomu se asi. To úplně na okruhy se mi to nechce, no, na ten větrník, chtěl by to mít v jednom okruhu, zase abych investoval do regulátoru, no, by musel jedně tento regulátor třeba vrátit a dát tam nějaký prostě kombinovaný, anebo to spojí, říkal mi jeden kolega, že přes Arduino, musel by to zase někdo naprogramovat a taky by to nebo úplně asi jednoduché to spojit přes to Arduino. Tady prostě takhle vykres, je to tři z větrníků, tři žily a tady je to vede speciální kabel, mám to tady ten nedostavě nechat se. Tady vlastně jsou spojky, z toho vidět, jo, tady je to až na střechu. Takže to je tomu tak, tady jednou okruh na svícení plus 300 W, nic napětí, už to dlouho nevydrží, modifikovaný sinus a tady je čistá sinusoida 1,5 kW, 75 Ah baterka, tady je nějaká stará autobaterie, jde to i vidět, že ono to moc ani prostě nevydrží, nabiju tady dvě tyhle ty baterky a prostě když je to plné a je to vybíte téměř, jo, už to prostě nestíhá. Už ten měnič pipá, že prostě nestíhá to z té baterie prostě čerpá. Je tam jeden ten malý solárek vlastně 30W, takže ono je to nezajímá vlastně čas, jak jsem ukazoval předchozí videí na mém druhém kanálu, tak tu je tady ten malý 30W solárek, ještě tam 4, ještě můžu zapojit někde 120W, ještě někde nějaký okruh si tady někde můžu dát, takže to je asi k tomu vše, možná toto nechám na svícení ten malej a bych mohl pořídit si možná, no ale zase to nemůžu asi, nemůžu to spojit, tebe, no, že bych měl ještě baterky nakoupit, aspoň dvě nebo ještě tři tady bych tady mohl mít a tím pádem bych měl trošku kapacitu aspoň na to, na různé období. Takže to je teda k tomu vše v tomto videu, mám tady na prodlužku, měniče to vede tady do té prodlužky a ještě jedna věc teda, budu napojovat tady druhou prodlužku a budu mít tady zasuvku v druhé místnosti takhle s vypínačem. Mám to tam už zapojené, takže stačí jenom vyvést kabely do vidlice, protáhnout teda kabel zdí a tady to napojit do měniče a budu tam mít jakoby zásuvku ještě v té druhé místnosti použitelnou, takže tak.